Jo, čau, já jsem Lamex a po skoro 3 letech, kdy na tomhle kanále nic nebylo, tady máme nové video. Ovšem dneska to nebude jen tak obyčejné video z OMSI 2. Máme tady model, na kterém jsem pracoval skoro půl roku. Pojďme se na něj podívat. Tak, jsme na mapě Kojetice, ovšem od původní verze upravené a rozšířené. O té mapě vám řeknu víc cestou. Teď si jdeme nastartovat autobus, pustit dovnitř lidi a můžeme jet. Kromě modelových a skriptových úprav jsou zde také nové zvuky, které odpovídají CNG CityListům vyráběným kolem roku 2011. Tak si je pojďme poslechnout. Informační systém máme nastaven, takže si můžeme pustit dovnitř lidi. No a blíží se nám čas odjezdu, takže si můžeme zavřít dveře a pomalu vyrazit na linku. Příští zastávka, Rejvíz, u kapličky. Zastávka je na znamení. Tak, my jsme vyrazili z konečné na linku. Jedeme směr autobusové nádraží po lince 5. Tato linka je jedna ze dvou, která na této mapě přibyla právě při předělávání a rozšiřování. Tak, my se tady zastavíme na naší první zastávce. Pustíme lidi. Můžeme se vydat vstříc obci Měcholupky. Linka právě jede vlastně z Kojetic přes takovou malou obec za městem až tady do vesnice. Měcholupy. Měcholupky. Ano, do vesnice jménem Rejvíz. Odkud my vlastně vyrážíme. Linka má dvě varianty. V jedné variantě můžete ještě přes obchodní centrum, což je takový malý závlek. My jedeme napřímo na autobusové nádraží. Tak, tady si projedeme nějakým lesíkem. Tady je to poměrně nějaký skill test. Teď momentálně jedeme na zastávku, která je vlastně taky takovým závlkem, kde se otočíme a poté pojedeme tam, kde jsme teď odbočili doprava, tak tam pojedeme rovně a směrem na Kojetice. Tak. Líbí se mi, jak je to zpracováno tady, to prostředí takové venkovské, takový ty prostě malý vesničky za městem, co v Česku bývají. Tak, tady právě se takhle otočíme. Zkusíme najet co nejlépe zastávky a nesrazit při tom netrpělivé cestující. Dobrý den. Dobrý. Ano, dobrý den. Slušně pozdravíme samozřejmě. Tak a jdeme. Ještě tady. Žlutá Octavia přejede. No, mapa pochází z dopravního podniku Všeho možného, což je v podstatě virtuální dopravní podnik. Hlavní skupina tohoto je na Discordu, ovšem najdete i na Facebooku a Instagramu. A vlastně mapa je přístupná pro řidiče, kteří se do tohoto dopravního nebo virtuálního dopravního podniku připojí. A minimálně měsíc odjezdí, tak poté se jim zpřístupní upravené vozidla a mapy. Jinak autorem mapy je Honc 4. Tady vidíte jeho profil na Discordu. Tak, tady zkusíme zastavit paní teda. Paní chce jít před nimi, dobře. Nejde v tom ránit. A mapa tedy je rozšířena o dvě linky. Je jim linka 5, kterou momentálně jedeme, a je jim linka 2. Příští zastávka, která Měcholupy, mateřská škola. Která jede mezi obchodním centrem, případně v ranních a večerních hodinách je zkrácená pouze do zastávky autobusové nádraží a sídlištěm Trávníky. Také si ji můžeme někdy projet. Tak, zastavíme tady
mateřské školy. Zdravíčko. Ano, zdravíčko. Dáme se dál na cestu. Jdeme na čas, takže to je v pořádku. Jinak do dopravního podniku všeho možného se nelze připojit nyní. Ovšem bylo mi řečeno, že v prosinci bude nápad řidičů, takže určitě budete mít odkaz v popisku videa, kdybyste někdo měli poté zájem se připojit. Nicméně já mám v plánu natočit ještě video o tom, jak tento virtuální dopravní podnik, obecně jak virtuální dopravní podniky fungují, takže tam určitě si to ještě ukážeme a znovu tam případně vám připomenu ten nábor. Naším plynovým výkonem s návratnou rychlostí, teď přijde kopec, takže jsme se měli trochu rozjet. Příští zastávka, začali couvat. Zastávka je na znamení. Přece máme poměrně dost cestujících. Cítel si podřadil a statečně se rozjel, tak to i vyjedeme. No a k autobusovému nádraží nám tu bývají 3 zastávky. Takže opravdu taková kratší linka, ale hezká. Tak, tady si nadjedeme, aby jsme sebou nenaložili i to přenosné označení. Jedeme. Tak, tady po levé straně můžeme vidět to obchodní centrum. Kdybychom právě měli závlek tam, tak tady odbočíme doleva, obkroužíme parkoviště, zastavíme, znovu jedeme na semafor a budeme pokračovat dále tudy. Tak, na další zastávku máme 40 sekund, což je tak akorát. Vložíme 2 kousky a můžeme se o pár sekund dříve vydat, protože máme semafor, tak myslím si, že pár sekund úplně nikoho nezabije. Přejedeme se z levého pruhu, jelikož zastávka Olomoucká. Budeme otočovat. A možná stihneme i tu zelenou, co by bylo fajn. Krásně jsme ji stihli. Vykroutíme to tady. No, teď přijde náš ohromný výkon plynového kurzoru. O výkonu 228 kW. Pozor, už je ta novější verze. Vyložíme jeden kousek a můžeme se vydat vstříc naší konečné zastávce. Opět do kopce. Všem si tady se s tím statečně pere. No, už je 50, tak to je závratná rychlost ovšem. Závratný není, ale 50 jsme se udrželi a vítejte na autobusovém nádraží, kde naše linka končí. Vypustíme netrpělivé cestující ven. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Budu moc rád za like a za odběr.
Byl to jenom takový začátek nových videí, které bych teď chtěl vytvářet a které určitě budou zajímavější. A uvidíme se tedy u dalšího videa. Zatím, čau!